Čau, já jsem už teda z Rifu, dneska si ukážeme docela pěkný win v rankedech, ve skvadech, dali jsme 20 bombů, bylo to docela dobrý, už jste si vydal. Kamo, že je nebolí ty Fortnite skiny, že je nebolí zuby, jak furt otvírají tu ty míníčka držkou, vole. No zuby nemůžu bolet, spíš vole ty. No, kostný. Stytké pisky. No, že ty nejsou přepíta. Mhm. Přepítí, tak. Tam je Fortnite v reálném životě a místo miniček budou monstry. Tam ta lyžařka je nevyzlo. Jednou jsem úplně cracknul a i do bílých dostal a... Jeden je knock, kámo, kde je, vole? Tam. Ha? Musí... On ho resuje? Možná. Dobre, lidu. Dobre, nice. Jeden bíle, hej, tam obu masterka má bíle, kámo. Tady jde za tebou kalus. Na ping má. Bílé taky dostal. Mám jenom knock, kámo. Knock? Vyvá? No, ale. Počkej, se tady někoho knocknul, kámo. Co si nás pušujete a už utěkáte, ne? No. Teď si, vole. Mě prostě zabije grappler, kámo. No. Sranda ta hra, píče. Jo, tady vliva. No. Čuk, čuk. Ještě někdo? Nevím. No, jak můžete mít 4 kily, já mám furt 0, prostě. Makrek v tom autě. Kamo. Kamo. Mi zdrají prostě jenom. Naši sprejují záda, vole. To je ten jejich teammate, jak jsem říkal, vole. Ne, je tam víc. Bacha, ale... Čum, kde jsou, že jo, to je pič. Mi jsou dále, vole, to, mají auto. Já to můžu riftnout, ale teď nevím, jestli ho mám dávat. Jako, kolik nás tu je? Jsme tu všetci, pojďme riftnout, kam oni jsou dva, jeden dostal crack. Kaš, já jenom, kde jsou, kámo? Kde jsou, no. To jsem tu, ne? Nebo někde. Kde jsou? Bo to jsou, jsou v tom baráku, tady zaparkovali auto. Jsme vystupovali. To je máš tam. Tajná myška věcka. Já jsem to říkal, kámo. Já jsem nejlepší, já budu kámo CIA. CIA, jo. Jsem Sherlock, kámo. Au! Dobré. Dobre, konečně jsem dal kill, ty vole. Nice, ty vesky. Hej, nechce mi někdo dát jedno miníčko. Kauza, nechceš si dát radši to, co mám vůbec? A jo, sorry. Chcu, dík moc. Sapek. Lovce čeho? Kuver, nebo kurvuje, nebo ne. Na bordu. Dobře, jdem. Na co? Tak když drá, tak je sám, vole. Kauza, ty máš kalamity? No, ale mám něco podobného. 9 modré. Ty krásu, tak ten jde. A kde? Však tady. V zóně, no. on jel do zóny, pojďme z druhé strany, objedem tu horu. Já jdu přes horu, vole. No tak. No vidíme. Jak to skočil? Tady. Jo. To je nový GTAčko trailer, no. Má crack, borec. Hlavně, že si backflipuje buzeran, kámo. Vy se mě hantíte. Já jsem mu trefil ten hantí, kámo. Vy máte to hantí, nebo čekajte na mě, ale já jsem na mě zadal. Ona tě zase dostal mi ten debil. Zase tě dostal mi. Tam vole. Já mám pocit, že to je ten jejich teammate, vole. To je ten jejich teammate. Kamka máš je, ale ču, on je až tam. Já jdem na něj, kámo, to je jedno. Ne, jsi až prdel, ne? Ne, vyhodí mám za zami, pravda. Kámo, hej, jací hantři jsme, kámo. 300 dřeva jsem si koupil. Jo, on tam utíkám za tím šutrem prostě. Aha. Jak se může lootit v tuhle chvíli, chápeš? Kamoriz má 0 HP a... Hej, má někdo rakety? Má někdo rakety? Mám 8. Tak dobré. Nemám ani jeden. Já si jedu. A jde už nebo ne? No. Jo, furt tam je kámo. Ale to se ono dává po jednom, chápeš, furt? Dřív přišel no, jsem si, nebo za 20 vteřin už bude dávat. Přijel pro rakety. Já ho vidím. Jede tam furt na tom bordu, kámo jeho. Ještě jednu vezmi. Jedeme. Zase objíždí tu. Tak teďka jsem dělal takový... On to objíždí celé.
Já to slyším, mám. A Borec, že nemá naučil? Je tu u mě. Já mu jdu dozad. A on duje mu ten hoverboard. Já mám kde je. 33. On z toho skočil. A jo. Hovno, neskočil. No. 26. Makrek! Nice. Jo, ani to vrstu má plus. Chudá. No co, a to je prdel, kámo. Je. To mi baví, aby to ročí dělal tu rubu. Nic asi, kámo. Signál, a kontakt lost. To se snad nestratil. Jde, jo. Já vím, Del. Jel na hřiště, on je šel resnout na hřiště, 100% kámo. Tak pojď. Ale já nemám žádný movement, vím, a to všetci, ne, něco. Bacha, letí na SVčku, na S2TV. To není on. Docela spadá. Já vím. To je jedno, ale jdeme po 57 crack, 57 crack, modré. Pojďme tam na tu, to nesáma. Zabíráme kontrolu. Kámo, máte všetci bordel, ne kámo. Kámo, 50 na dobu, no ještě pičo. Kámo, s tím grátem, jak mi to sradilo. Máte jeden boomer. Wow, koko, jak nás odjeval. Potřebuji pomoc. Crack. Nice, girl. Super. Tam jste skály, jo. Bombi! Kokon! Kikalo, co jsem tu, nejsem. Byl jsem. Kde? Viděl jsem, že jsem nechápu, odcházím, kámo. Kámo. Co je? On je furt nahoře. Malou. Kdo kde, kámo? Tady u mě. Ne, já jsem dead, jestli mi to zabije. To je sračka. Kde jsi, co se stalo? Kámo, mě prostě ten hoverboard hodí úplně dolů. Ty pičo. Okay. Ale úplně, dámy a pánové. Tak já dostal odznaky k dementů, co tam jsou. Bacha. Crack. Fatát. Pojďte nás kryt. Pojďte všetci. Tady je capek, to ne? Dead. A. Bude si to editnout přímo na skutu. Nice. Já taky, on měl, kámo. On měl to, kámo. On měl... Skaru měl. Jo, no tak to jsem chtěl. Že teď to zase viděl. Tady máš jakáčku modré. Kámo, ty na to. Tak počkej, dropni to, já ti to vyměním. Dobra, pojď. Já moc nabudu. Já mám, já ti splitnu. Počkej, David, ty zničil rolí ten... Ne, já jsem říkal, že bude butovat. Já jsem to říkal. Jo, pane detektive. On půjde na lehkost, rebootuje. Tam máš ten board. No. Je tam se fajčíš. Jo, to jdu ještě. A já potřebuju, dámy a pánové. Jo, je tam. Ještě tam běžel jeden. Kámo, pošlu, co jsem teďka sandál, jo? Jo, mám zpátky svůj hoverboard. Kámo, to měl vyžrali, co jsou zmrdí. Má keřík, bacha. Borec rebootoval, já jsem mu dal se 70 granátometem, ale on se ani nestavil a furt rebootoval. Tak já jsem mu tam naskočil a dal jsem mu hlavu s tím. Přijde tady to, Honso. Porto 42. Dáš Hansku žeby? 23 aura. Já dostal tam ten. Kámo, co já tu tvořím nahoře? Dostal? Kupka raketa. Kam se děje? Kde je? Tu je. Kámo. Help, I need help, bro. 74 crack. 48 crack. Já nevím s kým fight. Černá 48. Černý downloady. Jo, nice. Ty je rasista. Černý down. Gay. Ami. A to má málo, dobré. Nice. Kam se děje, brzy? To mě to baví. Je taky, kámo. Že, pojďme kreativy. A i když mám kill, tak mě to jedno. Já mám 7 killů? Zlatá pumpa z dropu. Okay. Já prostě vždycky někoho nahituju a potom ho někdo vyžere. Já mám 6 jenom. Jdem na ně, vole. Já se cítím. Já se necítím, já mám bílé. Já taky ne, ale to nevadí. Jsem míčka. Už je nemám. Tady je hoverboard. Let's go. Ale mám málo. To jsou. Míňa, nice. Dáme. Počkej, já jsem mortar.
Bacha, v baraku je, v baraku dostali, je, dostali, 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 dostali. Bacha, v baraku je jeden. Dobrá, ale tady dostali, borci. Tady je downnutý. Tak pojď tam. Já už dělám movement, kámo. Pojďte na pomoc. Kolik jsi tam? On to riftnul, kámo, mě riknul tak. S tebou. Aha. Tak crack, jdeme crack, do... crack, co to riftnul? A jdeme sem. Co to riftnul, má crack, kámo? Kámo, co ten, co to riftnul, má crack, kápeš? Chodí někdo ještě. To baraku. 33 bílé? 33, 31 bílé, kámo, má 60 bílé. Dostali jste nebo? Má někdo rakety, má někdo rakety? Mám 4, pojď sem. Pomoc, tady je co tak, no? A dostal za 100. Neboj se, Dave. Hej, no on něco, ne, to má spasu, on mi dal za 180. Nevím, nemám, mám jeden. To mi dal za 180, ten mamat. To má spasu. Ne, kauz. Tak se dej. Je, mrtka kámo. Zabijte tam toho baraku, to je hajzl. To má spasu. A tady ještě budu potřebovat nějaký airstrike. Ty pičo, no. Dobre. Tak sám. To má nějaký impot. What the fuck? No tak to vstřílej to, ne? Ajajaj, to je úplný counter, no tam, já to mám odsud. No. 4 týmy. Jdem za Davem, jo? Mě snipí, no, on něj píkuje, co. On něj píkuje, bude. Bacha, tam je ten kopec, co má spasu. To nebyla hlava, jo? To nebyla hlava, chápeš? 8 kg, kámo, konečno. Nice, ale dobré, Vertex. Ty o tom hře má godu, docela. No. Jo, má? Ještě zlatý skar a je to kompletní. Mhm. Je mu fialový, jestli chceš? No. Co je to, že stříláš? Při kávě po dvou. Hej, Dave, víš, co mám? No. Nice. Heavy AR, zlaté. Mm. Tak pojďte, někdo mi drknul na hlavu. Tam ten mě zabil, no, jo, tam lásky. 30 modré, 30 modré má, ale 30 modré má. Pojď, dropuje. On se dá i na sonu. Malko, maybe? Cukla, se můžu hýbat, když mě rysuješ. 20 kg. Nemůžu. Jsem myslel, že můžu, sorry. Sorry, bro. Dobrý. Pohodě. Pohodě, bro. Pohodě, bro. Jsou basically. Pičo. Co to ty ne, vole. On mi zautočil úplně. No, jsem byl hasery, no. Tam spasku, kdyby si slyšel tu ránu. To by byla petalica. No, oni kempia. V těch boxech, bacha. To je 3 týmy, takže asi 3 duo, možná. Ale jenom, a nebo trio a solo. Dá to po 5, já jsem to hrál, kámo. No, jaká úplná. Rage. Kolik je? No, ale v pohodě. 6 kilů, když to Ronalka uhraje ještě, což já věřím, protože prostě nejlepší hráč. No to... Co bylo to? To byl poslední, všechno ještě někde další. Jo, někde podělíš ti ostatní. To nechci plý na stonu. Asi. 21 kámo, na kolik. Já jsem ještě neusil, chápeš, to restnulo. Prostě. Kolik bylo nice. Elite 43%, 45 kámo. 24. Diamond 3, 47%. No. Dobré, pušujem, kámo. Pušujem, já dám Spontem. Čempiona ještě, kámo, si věřím.